Ahoj, děti! Jsme na straně nadepsané A, prázdný trojuhelník, a pokračujeme v dalším cvičení, což je třetí cvičení. Otvírám třetí cvičení a nejdříve si přečteme zadání. Tak společně. Čti řádek. Tak abychom mohli číst řádek, vezmeme si. Já pravítko, vy záložku, podložíme řádek a budeme číst. Ale co si tady musíme zopakovat? Mm -hmm. Že známe vlastně dvě A. Krátké, to čteme tak, jak jsem ho přečetl před chvílí. Krátce A a s čárkou toto A čteme dlouze. A. Takže si musíme dát pozor, kde ta čárka není a kde ta čárka je. Tak já ji tady trošku červeně obtáhnu, abychom si ji všimli. Tak a jdeme číst společně. A. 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 Výborně, dohromady nám to šlo. Tak to zkusíte teďka ještě sami. Tak prosím, já budu dělat takhle vlnky pod mi písmeny a vyčtěte. Tak jedeme na to. Jste připraveni? Čtěte. Zvládli jste to. Tak, to jsme přečetli řádek, kde byla krátká A a dlouhá A. A já si vás zase vyzkouším, jestli to umíte. Tak, pustím tady písmenka, a vy se snažte říct dřív, než vám zmizí, nebo než to řeknu já. Ano? A. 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 Dobrý, stíhali. Možná, že na někoho to bylo rychle, tak ještě trénujte tenhle ten řádek. Čtení řádku, kde je A nebo A.